Já jsem Kate B a vítejte u mého dalšího videa. Tohle video je na téma tipy na dárky. Jak vidíte, tady jsem si prostě dala takový papír, abych nemusela zbytečně si něco vymýšlet, takže to mám už předem napsaný a jdeme na to. Pokud máte nějaké babičky, tak podle mě by je určitě potěšilo nějaké třeba potřeby do koupele, třeba nějaké mořské sole, nebo třeba nějaké sprchové gely a takový prostě mýdla. Já jsem třeba minulý rok taky kupovala a podle mě byla z toho ráda. Takže jsem měla docela úspěch. Pro tátu bych dala, jestli váš táta má třeba rád nějakou jakoby skupinu jakoukoliv, tak třeba bych doporučovala na internetu si najít nějakou jakože tu kapelu, kterou má rád, nebo prostě zpěváka a buď mu třeba sehnat nějaký CDčko nebo nějaký album, ale nemusí být třeba jenom CDčka, můžou to být i třeba různé jako oblečení, protože jsem minule kupovala. Taky minulý rok jsem tátovi kupovala. On má rád Rammstein, to je rocková skupina německá, tak jsem mu minulý rok koupila mikinu takovou. A dost hodně se mu líbila. Mamce bych asi koupila, pokud máte třeba nějakou fotku rodinou, kterou jako může, nemusí, má třeba v oblibě, tak to můžete jakoby dát třeba si to vytisknout nějaký fotolabu, nebo já jsem tam nedávno byla ve fotolabu a ono se tam dá udělat to. Třeba klíčenka na klíče, jakože se ta fotka dá do toho a jako není to až tak drahý, anebo prostě zarámovat, nebo na trika se to dá udělat. Pokud jste jako ze Sokolova, tak Marshall tam dělá jakoby, tam jim dáte fotku, jakou chcete, a buď třeba vám ji udělají na triko nebo na hrnečky a jako ty ceny nejsou až tak drahý. Pokud třeba máte nějaké mladší sourozence, což já nemám, takže můžete třeba udělat to, že jim koupíte nějakého klasického plišáka, nebo třeba kdyby byl jako fakt malý, třeba 1-2 roky, tak třeba nějaký dětský příbory, jako takový dětský příbor, to jsem kupovala mému bratránkovi, asi. No a taky celkem dobrý, se mu to líbilo, i když to trochu nevnímali, jo, když jsem to děti malý ještě. Tak jim třeba můžete koupit něco jako z hračkářství, to jsou takový ty malý nějaký věcečky. Doufám, že se vám toto video líbilo, pokud se vám líbilo, dejte like, dislike, anebo odběr. Zatím se s vámi loučí Kate B. Ahoj!